Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího komentovaného replaye. Předem se chci omluvit za svůj hlas, klasicky jde na mě angína. Čtěte jako třetí léto po sobě, začínám prázdně s angínou, je to fakt paráda. Každopádně povedla se mi jedna fakt hezká bitva se 140, docela dost kulervoucí, taky se jmenuje to video. Taky z názvu videa si asi můžete domyslet její konec. To nebudu spoilerovat, tak. Je to na mapě Castillie. Mapa Castillie je moje nejoblíbenější mapa, mám na ní nejvíc povedených bitev. Desítkový matchmaking, jenom dvě devítky na každé straně. Dvě metka. A já, jakož mám 140, tak pro mě vlastně jediný asi jako logický místo, buď je mid, ale tam se mi nechtělo. A nebo právě kopec, Castillie, hrad, jakkoliv tomu říkáte. Jede se mnou teda TP4, tady za mnou. Teda nějak se koukala, jak je tady krásná fauna, flora, krásný kamení a tak podobně. Takže já se tady boostem vyjedu nahoru a uvidíme, koho tady najdeme. Tady jsem, myslím, něco, si přepínal písničku nebo něco, protože tato bitva nebyla hrána na streamu. Jeden z mála replayů, který nejsou hrán na streamu, jinak odkaz na můj Twitch kanál dole v popisu tohoto videa, určitě dojdete někdy na stream. Najel jsem T6 dvojka, který jsem dal track, bohužel on se opravil, kdyby se neopravil, tak bych si ho nejspíš permatracknul. Tady se objevila AMX30, která mi tady dala ránu, takže hnedka jsem nějaký HPčka chučí. No a samozřejmě nesklopím, ruský metka nemají moc velkou depresi. A ta 5-4 to za chvilinku, myslím, najede na ty nepřátelský metka. Já tady zkouším, jestli tam není nějaký TDčko, ovšem jedno TDčko už svítí vlastně u mlýnu a zatím po nás nic nestřílí, takže já s tou usuzuju, že ty TDčka tady nejspíš nejsou. Tady ta 5-4 najela zbytečně jolo prostě mezi dva tanky s DPMkem, to neudělal vůbec dobře, takže já tady trošku sesekávám, tu šede dvojku, tadyhle bude několik špatných ran, kde jsem ze třetí osoby cinknul tu šede dvojku, což byla rozhodně škoda. Takže už jsem tady sám proti těmhle dvěma metkám. Zkouším tady nějak se uhlovat, tady je opět další špatná rána. Ale v této pozici, ačkoliv 140 má slabou věž, tak já tady docela budu schopný ocinkat. Přece jen ta věž, takhle, když jsou takhle pode mnou, tak mi nejsou schopni úplně 100% trefovat ty kopule a něco málo to ocinká. Už jsem tady dostal docela dost rán. Už mám v podstatě 400 HPček a proti mě ještě ta šedá dvojka. Tato rána, nevím, co jsem jako od ní čekal. A tady se mi povede zabít tu šedou dvojku. A teďka tady bývá to AMXO. Takže si všimněte na náš tým. Dvě TDčka zakempený v růžku, dvě heavinky, zbytek poumíral. Já tady sám fightím tyhle dvě medenka. AMX30. Tady to bude teďka takový, že kdo udělá první chybu. To AMXO to nehrálo vůbec špatně. Dost jsme se tady motali, takže já moc nevím, co k této bitvě teďka říct, protože tady to bude fakt jako ještě motáníčko. Na druhé straně mapy teda tam náš tým statečně umírá, naše hvinky tam umírají. Tady zkouším píkor na to AMXO, jestli se mi to povede nebo nepovede, to uvidíme za chvilku. Teďka AMXO bude píkovat, bouncili jsme se. Tady jsem bohužel neměl depresi, kdybych měl nějaký metko s větší depresí, tak tady asi by ta rána klapla. Trefil jsem mu mantle, to všem, on mě asi nejspíš také trefil jenom tu retu, takže tady to všechno byly bounce. Jak už je půlka bitvy pryč, tady jsme si dali navzájem rány, to znamená, že já tady vyjíždím a zkouším mu dát ránu, bohužel on zavčasu sjel dolů. A já teďka, jako jsem už na ránu, tak opatrně zkouším rány, opět špatná rána z mé strany, on je bounce nul, takže teďka dávám to AMXO na jednu ránu. Teďka ho budu se nějak zkoušet zabít do té kopulky, jinak skóre je teďka 2v6, zbývá poslední tank, zbývá nám poslední J7. Takže ten tým tenhle ten byl fakt jako hodně hodně krásný. Není to 1v6, umřel nám úplně celý tým, to AMXO teďka nějak zmizelo, někam jelo, takže já jsem doufal, že tady na dohled budu schopen si spotnout třeba toho Mauze nebo nějaký tanky, který pojedou tam dolů. Jsem opatrný, protože tady kdykoliv může píknout někdo zpoza toho baráčku a já můžu velmi rychle umřít. Tam byl ten Mauz, škoda, že jsem tam nekoukal ještě chvilku, mohl jsem mu dát ještě jednu ránu.
ale hold, nedá se nic dělat. Otáčím to, vracím se zpátky, budu zjišťovat, jestli tady není to AMXO. Tak opatrně tady budu nakoukat přes růžek, nic tady není, pořád tady nic není. Tak v tuhle chvíli jsem si říkal, OK, ona si sjela, bude to objíždět přes město. A nebo mě jenom nějak trikuje. Takže já se opět vracím na tuhletu pozici takhle, na tuhle kraj toho kopce. Tenhle ten kopec je hodně taktická pozice, protože máte výškovou výhodu. Můžete si krýt spoustu příjezdových cest, můžete tady counterovat tady tenhle camper post. Když nějaký tank vyjede semka vlastně na tenhle ten boost, tak tady to můžete counterovat. Taky tenhle ten růžek. Samozřejmě tahle pozice je super, když máte tank s depresí, což právě 140 není. Když máte depresi, můžete například píkovat i takhle přímo dolů na tanky, které jedou vlastně touhletou ulicí přes ten most na ten nájezd, anebo přímo ty tanky, co výjíždějí na ten kopec tou hlavní příjezdovou cestou. Ale to 140 nemá. Tady wafle. Já teď budu zkoušet vybejtit ránu, to znamená nalákat ho, aby vystřelil. Což se mi teďka povede. A teďka jsem zariskoval, zkusil jsem jí dát jednu ránu. Ta wafle je plná. To se mi povedlo. A mi 30 se tu objevila, takže on nejspíš fakt buď to vzal takhle přes ten most a vyjel nahoru, anebo mi prostě prodal za zádama. Jedno z toho, těžko říct. Ještě se spotla Death Stara tamhle, což je fakt nepříjemný. A tady budu zkoušet ránu. Bohužel jsem ho bouncnul hitem do toho, do mantletu. Takže rána neproměnila, zbývá jenom už ani ne 2 minuty času. MX-30 tady na mě nějak zkouší najíždět a ještě se objevil Maus. Maus se tady zkouší vyboostit nahoru právě, jak jsem říkal, že můžete counterat tenhle ten balkon. Takže si musím dávat pozor ještě na toho Mause. Nepřátelská wafle na mě teďka bude najíždět. Já budu zkoušet detrek, který se mi bohužel nepovede. Takže tady to byla fakt smůla. Už jen ta wafle teďka pokazí tu ránu, takže já jsem teďka zapl adrenalin. Ať trošku mám výhodu v nabíjení a vidím, že na mě najíždí ta MX-30. To znamená, že já se pokusím tu AMX-30 zabít, což se mi povedlo. Nyní zbývá ta wafle. Mě ten mouse cinknul zezadu, tady v obrovský štěstí. Dá wafle héčko, bohužel s malým rolem, což v zásadě nevadí. On mě bouncuje, zabijím wafle a z 1v6 jsem to stáhl na 1v4. 5000 zemi, 2300 nacinkáno a teďka tamhle ten mouse na tom balkonku. Tak a teďka baborať. Vím, že tam je ještě ta Death Star zakempená, takže já se tady snažím nějak si najít trošku pozici. Kdyby tady nebyla ta wafle takhle umřená, tak já můžu v klidu odsouvat, ale takhle, kdybych musel odsouvat a obět ho, tak mě ten mouse zabije. Takže já jsem tady byl docela v pasti a všimněte si na ten čas. Bývá už jenom minuta a já ještě musím zabít 4 tanky. Takže já tady zkouším si tu wafle malinko odtlačit, mouse vystřelil, to znamená, já mu dám tady ránu do boku, bez problému. Teďka budu zkoušet tady vedle děla, ovšem mě už hodně klepaly ruce, já jsem fakt byl z této bede docela vyklepaný. Mouse mi teďka dá héčko, nechává mi 33 HPček, dávám mu ještě jednu ránu a tady mi bohužel nevíde reload, což je fakt velká škoda. Takže já si zkusím teďka spotnout tu Death Staru, ačkoliv už vím, že tuto bitvu nemám šance vyhrát. Možná bych tu šanci měl, kdyby bylo víc času. Já tady zabiju teďka toho mouse a tamhle je ta Death Stara, která mě teďka za chvilinku zabije. A to jenom proto, že vlastně já jsem už neměl čas a prostě jsem spanikařil. Kdybych měl o 2-3 minutky víc času, dost možná by se mi podařilo tu Death Staru tady nějak uhrát, případně si jet nějak dolů, ještě nějak ty nepřátelé outplaynout. Ovšem prostě čas mi to nedovolil, tady ke konci už jsem musel jednat rychle, už jsem neměl čas na přemýšlení. Měl je stovku, která by možná šla z farmy, možná ne, já chci grdé vždycky z farmy, je to TDčko, já mám pohyblivý metko. Takže už se můžeme jenom dohadovat, jak by ta bitva dopadla, kdybych ten čas měl. Každopádně já tady ještě zkusím si dát aspoň jako ránu, ale ta Death Stara mě teďka mě kidne do věže. Něco kepovalo, takže by to možná šlo ještě nějak udělat, každopádně těžko říct. Takže jsem hrál v posfak úplně sám, 5800 damage, první třída, válečník, high caliber 4 killy, vlastně druhý na damage byl Jagdpanzer, který měl 12 čísel a pak 0-0 nic. Fakt těžko říct, jak by to dopadlo, kdybych ten čas měl. Mrzela mě tato bitva, protože jsem jí zahrál, myslím, docela dost dobře, ačkoliv jsem tam na začátku bitvy ztratil hrozně hápek, což rozhodně nebylo dobrý, ale ten konec byl, myslím, docela intense a ten výsledek taky. Takže mohla to být fakt jako epická bitva. Každopádně tak si myslím, že to byl docela kulerující výsledek.
Ještě efektivita střelby, ale dost jsem plýtval municí, takže to taky možná trošku mělo dopad na ten závěrečný výsledek, každopádně. Jak říkám, kdyby byl víc času, nejspíš by to změnilo všechno, protože bych na konci nemusel jako šup, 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 rychle, tohle to musím udělat, tamhle to musím udělat a už jsem se tak nesoustředil a nedává se tolik pozor. Tak jo, každopádně, já si myslím, že fakt jako pěkná bitva. A doufám, že se vám líbila. Doufám, že se vám líbilo tohle video. Pokud ano, rozhodně můžete ohodnotit lajkem. V popisu tohohle videa je můj Twitch kanál, kde pravidelně streamu. Tak rozhodně můžete dát follow, ať třeba vidíte nějaký takový podobný bitvy naživo. Doufám, že už vítězný. Já se s vámi rozloučím. Moc krát děkuji za váš čas. Mějte se moc pěkně a uvidíme se u nějakého dalšího videa, anebo právě nějakého dalšího streamu. Tak jo, mějte se moc pěkně. Ještě jednou děkuji za můj hlas a za to, že polikám. Já mám zahleněný krk a bolí mi v krku jak prase z té angíny, takže a to snad nějak přežijete. Budete muset, nic jiného vám nezbývá. Tak jo, mějte se moc pěkně a ahoj.